Jiří, vy jste skončil na Jipce, jak jste na tom zdravotně teďka? Prosím vás, na Jipce teď, já chodím pravidelně s průduškama na František a kdykoliv tam jdu, tak vždycky píšou, že jsem skončil, jako prostě, že to se mnou švihlo. Já tam chodím pravidelně, to budou psát do nekonečna, kdykoliv se tam objevím, tak já mám po dětství báji průdušky. A ty průdušky musím hlídat. A když cítím, že prostě to není ono, tak tam jdu. Tam mě dají normálně kapačku, minerály, kyslík a dají mě takzvaně dohromady. A oni okamžitě tam dají fotku, takhle s takovou 87krát už byla ta fotka. Zoufala, jako že volám o pomoc. To je strašný. Abych někoho opravdu jestli tam ještě jednou bude fotka, tak to, kdo ji tam dal, tak mu dám pěstí normálně snad, protože to je už úplně odporný. To je odporný prostě, to je furt, jako by se mě někdo dělá nějakého mrzáka, zatím jako krom kolena a průdušek mě nic není, tak nevím prostě, co je na tom tak strašně divného, že v 85 letech mám háj průdušky, no tak... Ježišmarja, normální lidi jsou po smrti, nebo ležejí prdence u brambor, jako jo. Nicméně, když říkáte, že máte vlastně od dětství nebo od mládí špatný průdušky, byl jste někdy kuřák, nebo... Jsem jako, tak ale nikdy jsem nebyl nějaký silný kuřák, nebo tak, to ne. Ale to není z kouření, to měla maminka, babička, z matčiny strany všechny příbuzný, co byli jako ženský většinou, tak to měli, no. A jak zvládáte tyhle strašný horka? No, je to otřesný, sedím doma u fukaru, proklínám svět. Nicméně dneska jste si dal Aperol, co takhle rád... To je nealkoholický. Ano, nealkoholický Aperol. A co takhle si rád pro osvěžení popíjíte? Pro... V takovém horku. Mě nařídil doktor, že musím pít nejméně 2,5 až 3 litry vody, takže se nalejvám furt vodou. A dneska vás doprovodila krásná slečna, já jsem to viděla, to vás nedoprovázela? Ne, to je slečna, která patří k Petrovi Vítkovi. A Petr Vítek zastavil auto a aby jsme nemuseli chodit jako až tam z nábřeží, tak mě převedla tady přes silnici. A máte vůbec možnost v tom horku utíct z Prahy, aspoň někam na chalupu, nebo nějak takhle? Jezdím na výlety. Jezdím na okurs, tam, co jsem bydlel.